Mezi Vítkovicemi a Třincem zhodnotí také členka trenérského štábu domácího týmu inženýrka Denisa Ferenčíková. Deniso, jaké hodnocení zápasu? Hodnotenie zápasu je z môjho pohľadu kladné. Do zápasu sme vstúpili výborne, aktívne, proste hrali sme na míčku tak, ako sme si to predstavovali a dávali sme góly. Druhá tretina bola z môjho pohľadu troška nudnejšia a nedobrá technicky. Tie situácie sme prehrávali, dávali sme si špatné nahrávky, ale v tretí tretine sa to zlepšilo, zase sme boli v tlaku, dávali sme góly. Celkovo ten zápas bol pozitívny s výbornou divackou kulisou a myslím si, že dievčatá si ho užili a zaslúžene sme vyhrali. Mezi Vítkovicemi a Třincem zhodnotí nejlepší hráčka domácího týmu Nela Kubalčíková. Nelo, jaké hodnocení zápasu? Já si myslím, že se nám ten zápas velmi povedl. První třetina byla asi nejlepší, potom jsme ale začali odporávat technicky, ale dali jsme dost gólů, naše lajně se to celkem povedlo a hodnotím ho velmi krásně. Utkání mezi Vítkovicemi a Třincem zhodnotí trenér hostujícího týmu Šimon Laštůvka. Pane trenére, jaké hodnocení zápasu? A dneska to z naší strany nemělo asi nic, kromě dvou vydařených breaků, které skončily golem. Možná dvě si rozehrávky se nám povedly, ale dneska jsme nejvíc pohořeli na přepínání v roli 3 a 4. Opravdu na druhou stranu. A bylo by blahové si myslet, že budeme hrát nějaký extra vyrovnaný zápas. Vítkovice mají opravdu kvalitu. O tom nás přesvědčují každý zápas. Nicméně na můj vkus až moc gólů z toho, na co jsme se celkem připravovali. Dneska z naší strany bohužel to nemělo fotbalovou kvalitu a musíme se to otřepat, protože teďka nám čekají dva důležité zápasy, pátek, neděle, a věřím, že do toho nakročíme mnohem lépe. Děkuji za zápas. Utkání mezi Vítkovicemi a Třincem zhodnotí také nejlepší hráčka Třince Vendula Podsedníková. Vendulo, jaké je hodnocení zápasu? No, tak přes nějaký jako uteklý začátek jsme se snažili pořád třeba držet jako krok minimálně, ale Vítkovice ukázali svoji vysokou kvalitu. Nějak tam padlo víc gólů, než jsme třeba možná chtěli, ale jo, udělali jsme to.